Tak Štěpán Vymětal, psycholog ministerstva vnitra, a Simona Hoskovcová, psycholožka policejního prezídia. Oba mimo jiné spolupracovali v oblasti zvládání katastrof na evropské úrovni. Dobrý den. Dobrý den. Rádi bychom se vás zeptali, pane doktore a paní psycholožko, jaká jsou bezpečnostní opatření, která musíme v aktuální situaci dodržovat? Tak já bych asi na začátku mluvil a budu to demonstrovat spolu s kolegyní, ta opatření, která jsou bezpečnostní z hlediska hygieny a z hlediska toho, abychom neohrožovali druhé. V tuto chvíli vidíte, že tlumočnice je ode mě 2 metry a proto má sundanou roušku. Čili je důležité mít na vědomí tu bezpečnou vzdálenost, která platí v Česku. To je teď 2 metry. Až budu mluvit sám a Simona bude stranou, tak si roušku sundám taky, abyste mě dobře mohli vidět. V tuto chvíli teda první pravidlo je nosit zakrytá ústa a nos. Buď můžete mít roušky nějakého typu, které máte nebo seženete, nebo které jste si třeba ušili, nebo vyrobili, nebo vám je někdo ušil. Tady mám taky takovou pomůcku ušitou od kamarádky. Jo. Takže můžete mít samozřejmě roušky tohoto typu doma udělané. Potom samozřejmě můžete mít i improvizované prostředky, jako je šátek nebo šála, ale jde o to, abyste měli zakrytý obličej z toho důvodu, že pokud bychom my sami byli infekční, tak se nenakazíme navzájem při rozhovoru třeba. Takže první věc je zakrytá ústa. Druhá věc jsou rukavice. To jste si určitě všimli, že mám rukavice. Kdy je potřeba vědět, že většina té infekce se přenáší přes konečky prstů. Když se například dotýkáme dveří, madel dveří, když se dotýkáme číselníku na bankomatu, když zadáváme si výběr peněz a musíme zadat PIN kód, tak tam se dotýkají stovky a tisíce lidí. A pokud by byl někdo z nich infekční a měl potřísněné ruce, tak by mohl to na mě přenést právě přes tímhletím způsobem. Zároveň ta rukavice má tu výhodu, že když jsme v ní, když ji máme na ruce, tak zkrátka nesaháme si tolik do obličeje, do pusy, jak jsme jinak běžně zvyklí, do oka, protože nám to vadí. Takže je to vlastně i ochrana, že já nedělám tyhle ty špatné návyky, které jsou v souvislosti s infekcí nebezpečné. Nicméně, když přijdete, řeknete, že nemáte rukavice, nemáte jednorázové, můžete některé použít i vícekrát, pokud si je umyjete doma pořádně mýdlem, jako ruce, řádně a jak se to dneska všude ukazuje, tak i ty rukavice můžete vysušit a znova použít, nebo můžete použít třeba rukavice na úklid. Když byste, zejména se to týká situací, když jedete metrem, nebo jste v městské dopravě, nebo situací, když jdete nakoupit. Nemusí se to úplně nutně týkat situace, když se jdete projít sami do parku, nebo na nic zkrátka nesaháte. Čili toto mějte na paměti. Pak jsou samozřejmě ta běžná doporučení, která se týkají hygieny rukou, dezinfekce některých povrchů, kterých se často dotýkáme a podobně. Ale úplně jako nejjednodušší je nosit roušku mezi lidi a nosit rukavice. Tak, já poděkuju kolegyni. Teď už si tedy sundám roušku, protože jsme od sebe dál, abyste mě mohli vidět. Co se týká lidí se sluchovým postižením, tak je to velká komunita. V České republice myslím, že kolem 500 000 lidí, kteří mají nějaké sluchové postižení, a pak je snad 1,5 až 2 % lidí, které mají vážné sluchové postižení, že neslyší. Uvědomujeme si, že lidé se sluchovým postižením zaslouží naši zvýšenou pozornost a zejména v této krizové situaci. Jedná se o to, že máme někteří horší přístup k informacím. V současné době je informací záplava a jde o to zorientovat se v tom, co je klíčové. A dál bych chtěl zdůraznit, že samozřejmě na straně lidí se sluchovým handicapem je zásadní věc, že kromě těch přísunů informací jsou právě ty roušky, protože vaše komunikace uživatelů znakového jazyka, to jde proti sobě.
Stejně ta komunikace lidí, kteří odezírají od druhých, je to velký problém, ale zároveň je potřeba, aby i lidé se sluchovým postižením a uživatelé znakového jazyka dodržovali to zakrývání úst, pokud nejsou v rámci své rodiny. Pokud jsme v rámci své rodiny, tak to nehraje roli, pokud jsme doma. Stejně tak nehraje roli doma nosit rukavice. Takže samozřejmě my přijdeme, jdeme domů, všechno si sundáme, umyjeme si ruce, umyjeme si obličej a normálně fungujeme mezi svými blízkými doma. Na ulici je to jiné v tom, že je potřeba dodržovat ty bezpečné vzdálenosti od dalších osob, a zároveň, což je samozřejmě také problém v komunikaci lidí se používajících znakový jazyk, protože většinou komunikují blíž k sobě než na ty 2 metry. Ale pokud spolu nežijí v jedné domácnosti, tak doporučuji, aby dodržovali tu vzdálenost. A ta opatření nebudou trvat věčně, takže pak se zase vrátíme ke svým běžným návykům. Jaké jsou, pane doktore, nejčastější chyby, kterých se lidé v souvislosti s bezpečnostními opatřeními dopouští? Tak určitě bych zmínil ty technické záležitosti, jako že nenosím roušku nebo si ji sundám a tím neberu ohled na ty druhé. A druhou věcí je, že si třeba nemyji ruce řádně, čili asi bych řekl hlavně tyhle ty věci. Lidé obecně reagují různě na tu situaci, ať slyšící nebo neslyšící. V tom jsme na tom stejně. A jedná se o to, že někteří lidé mají tendenci být hodně vystrašení a v panice, ve velké úzkosti a tenhle ten emoční stav, tato úzkost jim zabraňuje racionálně myslet. A další část lidí na druhém konci zase bagatelizuje. Říká si, mě se to netýká, já roušku nepotřebuju, nebo zkrátka tomu nevěří, že tady je nějaká závažná infekční nová nemoc. Prostě to popírá. Obě tyhle ty situace jsou normální. Buď máme strach větší nebo menší, to je normální, to je také u slyšících lidí. A malá část lidí popírá a zlehčuje to. Tady je důležité, abychom se drželi někde uprostřed. Čili ani nebýt příliš paralyzován a zastaven tím strachem, udržovat si racionální myšlení, pozitivní myšlení, optimismus do budoucna a být aktivní. A na druhou stranu ani to nezlehčovat úplně a dodržovat ta doporučení a ta pravidla. K tomu výběru těch informací. My jsme v současnosti všichni zahlceni ze všech stran mnoha informacemi. Část z nich jde z vlády, část z nich jde z ministerstev a z těch oficiálních zdrojů a část z nich jde po sociálních sítích, po různých webech, které mohou mít i podobu dezinformací. To znamená, že se tam šíří polopravdy, spekulace, lži nebo vyloženě účelové lži. A nám jde o to, abychom si vybírali z těch informací to, co má platnost a abychom se nenechali zahltit tím. Já osobně to dělám tak, že sleduji webové stránky ministerstva zdravotnictví a sleduji je jednou nebo dvakrát denně. Jednou nebo dvakrát denně se dívám na internetu na zpravodajství. To mi stačí. Já nechci tím žít celý den, mám svoji práci, mám svoji rodinu, mám svoje koníčky, chci dělat další věci. Čili bych doporučoval tenhle ten přístup zvolit. Vybírat si informace z oficiálních zdrojů, ty jsou platné, na ty se můžeme spolehnout. Samozřejmě, že potřebujeme ty informace. Ale nehledat a nespekulovat nad velkým množstvím informací, které plynou po internetu, které plynou po sociálních sítích, abychom se nenechali zmást tím. A lidé se sluchovým postižením samozřejmě mají různý charakter toho postižení a různou schopnost přijímat ty informace. Podle toho, jestli jsou uživatelé znakového jazyka od malička, nebo jestli sluch ztratili ve starém věku. Když si vezmeme velkou populaci seniorů, kteří jsou nejvíce ohroženi koronavirem, tak právě v této populaci řada z nás, až budeme staří, také budeme ztrácet schopnost sluchu. Takže je to vlastně normální. Dá se říct, že my jsme na tom slyšící a neslyšící stejně. Možná, že výhoda neslyšících je v tom,
že řada z nich i ve starším věku dovede ovládat informační technologie, internet, mobilní telefony a další možnosti. To si myslím, že jejich vrstevníci, kteří slyší, nedovedou. Takže každá ta skupina má své výhody a nevýhody, ale potřeby máme úplně stejné. Potřebujeme informace, potřebujeme se stabilizovat, potřebujeme mít nějaký plán, jak budeme fungovat v rodině, v práci. Potřebujeme vědět, která doporučení teda máme respektovat, abychom to nepřeháněli na jednu stranu, abychom nebyli paralyzováni strachem, ale abychom se chránili. Takže dá se říct, ty potřeby máme stejné. A další věc je, že vlastně všichni v této situaci musíme tahnout za jeden provaz. My jsme na stejné lodi, to se týká všech lidí s disabilitou, všech věkových vrstev obyvatel. Tady jde o to, abychom zpomalili šíření té nemoci a abychom si zachovali zdravý rozum a fungovali dál a i po překonání této prvotní krize.